Servus a vítejte. Musím říct, učinil jsem rozhodnutí. Bylo to těžké rozhodnutí, bylo to složitý, namáhavý, srdcervoucí a těch 5 vteřin bych nepřál nikomu z vás. Ale rozhodl jsem se, že tohle bude poslední epizoda. Možná, protože jak si jistě můžete všimnout, tady nám chybí 7 misí. Tady nám chybí 9 misí. Takže skoro všechno. A tahle epizoda, myslím si, že bude poslední. Nechci to tvrdit na 100%, protože, jak jsem řekl, tahle epizoda bude nějaká speciální, nebo chci ukázat něco speciálního, zatím neřeknu co, ale možná, že se k téhle hře někdy v budoucnu vrátím. Teďkonc asi v nejbližší době ne, protože chce to trošku fakt oživit, protože tohle to bylo takový pěkný zpestření, ale za prvý už to začíná být trošku repetitivní. Jo, repetitivní to bylo ve 3. epizodě už a po těch 20 až 22 to už jako je fakt jako na hraně, jo, ta repetitivnost. A myslím si, že když bych pokračoval dál, takže by se to zvrhlo úplně. Ale druhá věc je, že konkurence, nevím jak to dělají, ale prostě, nebo spíš ta modrá, jak ona se jmenuje, Tina Cortez, to je, nevím jestli jsem já takovej idiot a fakt to neumím, nebo jestli ona je tak dobrá, ale prostě v minulý epizodě, nebo i vlastně pár epizod zpátky, kdy jsem se snažil splnit misi míle a míle, nedokázal jsem to. A to jsem se fakt snažil mimo záznam, fakt jsem to hrál, zkoušel jsem prostě všechno možný, ale nevyšlo to. Teďkonc přiznám se, tady tu misi vše v pořádku jsem nehrál, nebo zkoušel jsem, co je tam potřeba, takže není potřeba vyplnit vnitřek, stačí jenom prostě bezpečnost, takže podvozek, světla, co tam je všechno, proti havárii a takovýhle věci. Ale právě teď už si myslím, že je dost a musíme tuhletu epizodu, nebo epizodu, tuhletu sérii, tuhle kapitolku ukončit. Mrzí mě to, omlouvám se, pokud budete chtít vidět třeba další mise, nebo pokud budete chtít vidět, jak já tady se snažím splnit nějaký mise, dejte mi vědět a můžu nějakým způsobem vyhovět. Takže to teda pro tuhle věc. Právě teď mám v plánu, jak jsem řekl, prostě tady ta epizoda nebude ani tak dlouhá, bude to spíš taková ukázková epizoda, protože to, co teď udělám, je taková ukázka. Jo, takže teďkonc napíšu kouzelné slovíčko. Ne, doprčit zase blbě. Přesně tak. Slyšeli jsme, že to vyšlo? Tak. A teďkonc teda máme otevřený všechny mise, což je super, ne? Tak, a jak jsem řekl, jak to, že tady to, tady to nefunguje? To prčic. Moment. Ha! Jak to, že tady to nefunguje? Jak to, že ne, no tak nic. To zkusíme trošku jinak teda v tom případě, ale možná jste pochopili, právě v téhle epizodě se jenom ukážu začátky každý mise, aby jsme věděli, nebo abyste vy věděli a já abych věděl, protože já jsem se k těmhle těm vůbec nikdy nedostal. Takže tuhle tu máme, ukážu vám teda začátky a rozhovor vlastně s ředitelem letiště, nebo spíš monolog ředitele letiště, každý týhletý jednotlivý mise. Takže jdem se na to podívat. Tak, vychutnáme si příchod do kanceláře ředitele dneska hodněkrát a jeho hlas taktéž. Takže, co mi řekneš, vole? Good morning. Well, we successfully established the biggest airline, but it seems that the service was neglected. The reporters from the pilot magazine Liftoff were not impressed at all. That's why I want to start a little service contest. You will receive points for your flight personnel and the interior of your planes.
We will see who is the first to reach 150 points. To by mohlo být zajímavý. Tak moment, zkusíme to. Máme teda 3 milionky. Tak, zkusíme první věc. První věc teda, hele, prachy, počkat, dáme tam. OK, já bych teda zkusil, jak by to šlo, nebo jak by to mohlo jít. Jak by to mohlo jít tady. A uvidíme. Takže, nebudu teda nic, vůbec nic vymýšlet, dáme tam tady 500 000. To by šlo. Šoupni to tam. Do Potsdamu to taky šoupni. Jasný. Kolik tam máme ještě? Tak, 1 700 000. Tak, co pak dáme to? Počkat, 700. 1 200 000. Ne, dáme tam tohle. Jasný, za 720. Jo, to by šlo. A tady to dáme taky za 500. To by šlo a dáme tam takhle, super. Tak, paráda. Tak, už nemám teda nic. A jdem se podívat tady, vyhodíme, nebo zkusíme, nebo takhle, vyhodíme. Všechny ne... Show me the file. Netalentovaný, tak. Velmi vysoce, průměrný, nadprůměrný. Tak. Piloty. Talentovaný, vysoce, berem. Velmi mírně. Takže velmi, tak super. Ukaž mi složky, ale nechci, vole, poradce asi nemám žádný, ne, ty vole. Piloty, jasný, máme jich 6. Velmi vysoce, vysoce, velmi průměrný, takže propustit. A propustit. Sorry, kámo, díky, sloužil jsi mi dobře. Tak, jak to máme tady, stevardy. 8, ty vole, to bude průst. Genius, zvládne vše. Mírně. Mírně, průměr, mírně, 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 tamhle. Super, takže potřebuji 7 stevardů. I'm lucky. Velmi, beru, mírně, vysoce, beru, mírně, vysoce, beru, kolik jsem jich dal? Velmi, beru. A počkat, takže, 1, 2, 3, 4, 5. Takže 5 můžeme propustit. Jasný. Takže 5 můžeme propustit. Velmi vysoce, genius, mírně. Počkat. Jo, počkat. Tady 1, 2, 3, 4 a 5. Super. Tak, máme hotovo. Nebo hotovo, no nevím. Tak, takhle jsem chtěl, takže jdeme domů. Podíváme se, kolik máme bodů po prvním dni a pak to můžu ukončit. 26 bodů. To je pěkný. To je pěkný, tak tohle možná by šlo. Tak, takže to byla teda jedna. Ano, tak jdeme na další. Bankrot. Tohle by mě docela zajímalo, co tam bude, potřeba, ale to zase bude, what the... Ty kráso, moment. Good morning. I'm sorry to say that I have bad news for you. The United Travel Holding, which owns all the travel agencies at the airport, has gone bankrupt. It will be several weeks before another company takes over their work. I don't want our flights to suffer from this. You must continue your business. As a scale for the next 3 weeks, we will use the build-up of goodwill. Ha! Tak to je ústý. To znamená, že já nemůžu ani semhle. Ty kráso. Dobrý, takže to by teda... Počkat, jak to teda ale bude? Já nemám žádný lety. Tak to dáme takhle, vole, jednoduchý. Počkat, ne. Zkusíme to, jasný, přes pobočku. Hej, děláš si srandu. Jak to mám asi budovat, ty vole, když nemám ani hovno, vole. Hm.
To je taky hovno. Tak počkat, moment. Pojď sem. Dáme si to třeba. Ne. Jo. Tak, zkusíme to. Jasný, vlítně tam, zkusíme to, co teda se bude sledovat nebo nebude sledovat. Tak, pojď sem. Šup. Londýn, New York. New York, Londýn. Tak, zopakuj to tam. A Londýn, Paříž. Prdele. No, to je tím, že to je tak malý, vole. Paříž, Londýn, super, tak posunem. No tak, ale... Dobrý, tak, super. Jo, přesně tak, takže jdeme domů. OK. Sice tady budu ztrácet 13 milionů. Aha, tak zase jenom hodnotu firmy. Nevadí, takže asi tak. Tak, pokračujem, co pak nás čeká tady dál. Servis letadel. No, tak ten jsem trošku zanedbával, takže to bych asi nezvládl. No, ale uvidíme. Jako ta předchozí mise, to bylo hodně zajímavý. Good morning. I'm sorry to say that I'm not very happy with the state of your planes. I expect your planes to reach a condition of at least 90%. Anybody who fails can kiss his airline license goodbye. What the? A kolik mám teda procent na letadlech, ty vole? 5. Tak, moment. Počkej. Londýn, Moskva. Počkat, ne, dáme to. Dáme tam Varšavu. A Moskvu dáme takhle. Super. Tak. Šoupej to tam. A jdem se podívat, kolik je tady potřeba vydělat peněz. A nebo, já mám dobrý nápad. Možná není tak dobrý, jak si myslím, že je, ale mohlo by to fungovat, protože... No, uvidíme. A tady jsem to mohl zrychlit, ale že jo? No, tak jsem idiot, no, nevadí. Tak, hele, kámo, opravu následujících letadel, všechno letadla na 100. Tak jako 30, nějakých 45, nějakých 45 milionů. To je všechno, vole. Tak, a teď jsem chtěl tohle, jasný. Tak, trošku to zrychlíme tady. Uíp. Ty vole, ten byl rychlej. No nic, tak. Počkat, já ale potřebuju... Do prčic. No, nevadí. Tak, ale uděláme, zkusím to trošku očurat, tak jak jsem vocal úplně všechno. 38, 35, dobrý. Vole, se ještě propad ty vedolu. No, nevadí. V každém případě, já to tady zkusím, ale žádný lety tam nejsou, takže v pohodě. Tak, šup, ale do prčic, já potřebuji od 11. Do pytle. Jak jsem na tom? 97. Jo, dobrý, to by šlo. Dělej, šup. Tak, pojď sem. Tak, dělej. Já myslím, jestli teda ale moment. No, stejně bych to asi uložil, hej, kámo. Jasný. Cože? Kurva, já jsem idiot. No. Do you? Aha. The state owns 90% of the plane. Půl milionu, ty vole. I can make you a good offer for your share. No. To je hovado. Vždyť to je geniální letadlo, ty vole. The state owns 90%. Aha, no, tak to by nevyšlo. Tak to by nevyšlo, nevadí, jdeme pryč. Tak a jdem se podívat, protože měl jsem v plánu prodat letadla. Počkat, i když... Moment, jo, je tady. Moment, já bych mohl... Počkat, ale to stejně neudělám asi nic z toho. Nebo tolik asi nevydělám, ty vole. No, zkusíme to, prostě jenom tak blbnu, že jo. Jako teda v každý epizodě, ale tohle je extra blbnutí. Tak, hej, kámo, chtěl bych koupit letadlo. Tady 9 milionů 900. Jo, to by šlo. Takže, banka, ale ne, tady jsem chtěl banku. Banku, ty vole! No, doufám, že jdeš do banky, ty vole.
Jo. Ne, nejde do banky. Nebo jde do banky? Kde seš? Jo, tady seš, dobrý, kámo. Tak, kamaráde. Peníze v koši! Is anything wrong? Can I help you? No, no. Everything's all right. Thank you all the same. This bank provides an excellent service. Ty kráso, 100 tisíc, oj, tak to je paráda. Takže, kámo. Asi svoje ne, jiný nemám, ty vole. Dáme tam 8 tisíc, ty vole, 700, no problem. Co? I've changed. No, super, ty vole. Čau. Čau. Tak, dáme si nějakých, já nevím, 55 milionů, jasný, jdeme, berem. OK. Sure. I will transfer the money to your account immediately. 7. Tak to by nevyšlo. Nevadí. To by nevyšlo. Ale chtěl jsem zkusit. Počkat, ne. Chtěl jsem zkusit, jak to bude. Jestli by se to zvládlo, ale nezvládlo. Ale nevadí. Takže zkusíme akcionáře. Tadle mi se mě docela zajímala. Tuhle bych si rád vyzkoušel, i když ono jsme si to zkusili v poslední misi. V poslední misi první části. Kdy tam bylo potřeba vydělat na tu vesmírnou stanici. Good morning. The competition gets tougher and tougher. It's time to put your airline on a rock solid basis. Namely, shares. For an efficient share management, you need an attractive share price. I'm curious who will be the first to reach a share value of 220. Is everything clear? Then start working. Aha, tak to není vole obchodování. To je získání tyhle ceny, jak získám asi cenu, vole, do prdele. No, potřeboval bych nějaký manuálek, kámo. Stop, jasný, vydáme novou misi, jasný, všechno. Everything. But which prize would... Tak, yes, se do toho. On behalf of the bank, I would like to... Super, a mám 99, paráda. Tak. I'd like to... Which card? Cenné papíry. Já nevím, jestli takhle to úplně funguje. No problem. Ne, which tak takhle to nefunguje. Would you like to sell? Ale počkat, já bych zpátky. Nakoupit. I'd like from what? Tady, from... 20 tisíc. Ale to je jedno, tak. No problem. Which other company's shares would you like to buy? Ha! Super! Tak, koupíme yes. Tyhle ty. Koupíme, tady bych skupovala všechny. No problem. Tak. Which other company's shares would you like to buy? Jasný, musíš vydat další yes. Ty vole. Já zvýším jejich poptávku. No a problem. Pak je zničím. Yes. To jsem právě chtěl zkusit, jak zničit ostatní no společnosti, ale to se which other company's shares would you like to buy? Už tam má zase peníze. Čau. Zatím, vrať se k práci. Is anything wrong? Nic, dobrý. Can I help you? Ha, blbouni. No nic, jdeme teda... Počkat, já tam mám určitě nějaký lety, že jo, zase. Ty, ale tady fakt nevím, jak bych získal, jako skupovat nebo vydat emisi akcí a skoupit. I když... Já jdu něco zkusit. A možná, že se to podaří, nebo že to, no to je jedno, uvidíme. Uvidíme, nevím, jestli to funguje, nebo jestli to má význam, ale tohle by bylo taky, počkat, prodat, ne, využít akcionářská práva. You can take over. Aha, tak tady nemám, tak nic. I'd like the market. To je plný, tak chtěl bych, tady. Jak to, že 25 max? To je jedno, zvýšíme. 151, no nevadí. Počkat. Zkusíme, no takhle, makej kámo. Zkusíme, jak to bude, jak by to vypadalo, ale nevím, jestli jako to je zase nějakým způsobem zvyšování hodnoty firmy. Dobrý, nějaký peníz, tyhle 124. Jak to, že 124, když jsem tam měl 150, vole?
110, 108. Nevím, tak to by asi takhle jednoduchý nebylo, ty, jak jsem si myslel. Tohle by bylo strašně složitý, naopak by to bylo strašně složitý, protože jako zvyšovat cenu, já jsem myslel, že tam bude nějaký třeba jako skoupit nebo nějakým způsobem vymýšlet tady What can I do for you? Nakoupit. Počkej, like the market is current. No tak tohle bych asi nezvládl. I když to vypadalo dobře. Tak, žádné ale. Tak je docela zajímavý. Tak je docela zajímavý název mise. Tak pojďme. Šup, co mi řekne? Co mi řekne ředitel? Good morning. I have concluded a contract with the new owner of the travel agencies. The contract grants you 5 order flights per day for the next few weeks. In return for this, the airport will receive a generous donation. The contract is limited to 200 flights per airline. I expect you to fly these orders without any problems. After all, I have already signed the paper. A nejseš magor, vole, podepisovat tyhle smlouvu, když nemáš naše svolení? Ty vole, Dili Antanavav. Ty pičo, to je kokot. Jo, takhle, OK, tak to nebude úplně dobrý. Tak to nebude zas tak složitý. Tak, já teda doufám. Dobrý. Dáme tam Oslo, New York. Dili Antanavav, Vario. Tak. Počkat, já si můžu ještě... OK. To je nějaký divný. Hele, 2, 4. OK, opustit briefing. Ha! To je hňup. No nic, kámo. Čekat, dobrý, to zvládnu. To není problém. No tak, to vůbec není problém. Johannesburg. Riad. Jo, to by šlo, počkat. Ne, tak to by nešlo, tak to dáme takhle. Jo, jdeme domů. Super, já si svý lety odjedu. A nazdar. 4, 6, 6, 7. Hej, jak to děláš? Jo, počkat, on to má, jasný, chápu. Chápu. Počkat, dáme to nejdřív takhle. Zurich, Londýn, vezmeme to takhle, jasný. Tak, Moskva, hej, počkat. Aha. Moskva, Kyjev, ne, ty vole. Kyjev, Kodaň, dobrý, Nairobi, Male. Jo, super, jdeme domů. Tak tohle by šlo, to půjde v pohodě. Akorát nechápu. 8, 9, 10, 11, jak můžu mít? Já nevím, jestli... Počkat, něco zkusíme. New York host. What the... Hej, ty vole, New York, tak to nepojedu, vole. Počkat, tak to nepojedu. Moment, já zkusím něco tady. Ještě něco. Akorát já tyhle ty lety prostě do toho plánu musím šoupnout. To prostě jinak nejde. Tak, dáme si třeba Vídeň, Londýn, tak. A jdeme zpátky. No tak ale dělej, ty vole, dělej! To je kokot, ty vole, tady se umačkám, ty vole, možná už to je, ale možná už ta klávesnice má svý za sebou. Tak, Vídeň, Londýn, tak zkusíme teda tady, to znamená 1, 2, 3, 4, OK, 3, 4, what the, ty vole, tak to je v pytli, kámo. Počkat, takhle, do prdele, takhle. No, tak to taky je super, ty vole. Já to nedám. Jak to mám udělat, ty vole? Hej, vy jste jo, počkat, takhle. Jo, to by šlo. Paříž, dobrý, to tam šoupnem. New York, to šoupnem sem. Hle, ty vole, to není dobrý. Já nemám jinou možnost, ale Londýn, Paříž, to tam šoupnu taky. Los Angeles, Houston, New York, Houston. Dobrý, tak to tam. Počkat. Kurva, tak obráceně. Dobrý, já myslím, že mám,
Ty vole. Tak super. Tak to nedám, ty vole. Jestli se počítá, ale všechny. Kdo první dosáhne 200 letů? 14, 13. Hej, to by nemuselo být špatný, nebo nemuselo být složitý. Akorát, že já musím po každý tyhle tady ty nějakým způsobem tam šoupnout. Takže Řím, Londýn, Londýn, Paříž, dej to tam. Ty vole. No tak, ale kurva. Dobrý. Madrid, Frankfurt, ty vole. Jasný, tak, Los Angeles. Ty kráso. Ty kráso. Ty vole, to si děláš prdel, jak to tam mám šoupnout. Já to tam nešoupnu, vole. Počkat, Nairobi malé. Můžu jet tady? Nemůžu jet tady. Aha, tak to je v prdeli. No tak to je, no tak to na to seru, vole, já nebudu kokot, tyve, tady lítat, tyve, takovýhle lety. Do prdele, vole. No nic, seru na to. Hej, to musím koupit nový letadlo, ty vole. No a jsem pitli. Zvláštní. Počkej, tady jsem něco. No, to je jedno. Asi takhle, prostě nějakým způsobem. Ty vole, tohle není možný, vole. Takže tady, ty vole, jako když letím. Mrdát, vole, jde to tam. Ty kráso. To z tohohle bych se asi fakt posral, ty vole. Z tohohle bych se asi fakt posral, vole, protože. Jako nevím, jestli tyhle ty lety, no tak tohle nedám a tohle bych tam, no tak taky nedám. Super, super, no tak už mám první, který budu platit pokuty a nezvládnu to. Ale tak jako tady to vypadá, že nemusím tyhle ty platit. No ale tak jako tohle to by bylo hodně zajímavý, protože tady bych jenom plánoval, co je lepší, co je horší, jaký má penále, nebo jaký má postih, tady ta mise, nebo tady ta, ty vole, no tak to ne. Dobrý, tak to je super. Tak tohle by taky mohlo být zajímavý. A co tady? Tohle si myslím, že bude stejně jako poslední mise v té první části, takže tady asi není co řešit. Tady mi řekne prostě vydělej 200 miliard, vole, ať můžeš postavit nějakou vesmírnou stanici, vole. Good morning. Today, I'm going to talk to you about the biggest advance in space travel. We have to support tourism in space. For this, we need stations in orbit around the Earth. Whoever owns this type of station also controls flights into space. So you'd better build one. The NASA shop will provide you with everything you need. Dám to zkusit, jestli teda to bude na n. Zkrátka N, tak se tam nedostanu. Hello. Tak. I'm looking for. Takže milion, ty vole. Ty vole. 3 miliony 7. No. No nothing. I'll come back. Ty kráso. Hej, to by mohlo být pěkný, ale to by mohlo být. Ufoudi! Hej! Já to věděl! Nejsme ve vesmíru sami! Hej, tak tady to by stačilo. Tady to prostě by stačilo. Takhle by stačilo se dívat jenom. Hej, já potřebuji zahlídnout ještě ty ufony někdy. Jo, tady jsou. Hej, ufou ne. Ne? No, tak, máme důkaz, že UFO neexistují, to je důležité, to je nejdůležitější. Tak, tady by to bylo zase jenom o vydělávání peněz, takže myslím si, že není potřeba dál ukazovat. Tak, teď se teda podíváme do poslední, což možná, že bude trošku složitější. Good morning. Dallas Airport. Jo, tohle jsme viděli, tak. Zkusíme další kouzelný slovíčko. Přesně tak, ale kámo, pojď sem. Běž zpátky, vole, do kanceláře. A běž domů.
A počkej si, co udělá kouzelný slovíčko. Jak to, že... No nic, mrdá tohle, tak to asi... Hej, do prdele! Ty vole, to se chtěla, to prdele, ty vole. Moment, good morning. Moment. Ale... Nechoď tam. Jak to, že to nefunguje? I když já už vím, co musím udělat nejspíš. Jasný, já vím, co musím nejspíš udělat. Tak, jsem idiot totiž. Pokud to nevíde... Good morning. You've... Until now... Kurva drát, vole, to, že to nefunguje. Tyhle, to je nějaký divný. To je fakt nějaký divný. Já to zkusím teda ještě takhle. Good morning. Dallas Air... To je prčic. No jo, ale já tam nechci, ty vole. Tak, OK. No, tak bohužel... Nefunguje to tak, jak jsem si představoval, takže asi tyhle ty mise další neukážu, což mě docela mrzí, protože tohle jsem fakt chtěl ukázat a prostě nevím, jestli tady ty jsou nějaký jako extra přidaný, protože všude, jak jsem viděl, tak jsou jenom vlastně dvě, ty první Island Tycoon a první třída, ale ten vývoj netuším, takže to bych musel asi dohrát tak, jak se sluší a patří, bohužel to se ale nestane. A já myslím, že pokud teda nepřijdu na to, jak to funguje, nebo jakým způsobem otevřít tyhle ty mise ve vývoji, tak si myslím, že pro tuhle tu sérii to stačilo a kapitolu Airline Tycoon Evolution tímhletím můžeme uzavřít. Abych ale nějakým způsobem dostal tomu, jak vlastně končím každou sérii, každou epizodu. Jak říkám, nevím, jestli to je poslední série nebo poslední epizoda, uvidím, možná, že se k tomu ještě vrátím, ale nechci nic slibovat, nechci říkat, že se vrátím, pak se nevrátit. Takže berme tohle jako poslední epizodu a já teda zhodnotím tu hru. Je perfektní. Je vtipná ekonomická simulace, jako za mě super, i když to začíná být, nebo prostě je to pořád a pořád dokola, ale je tam jedno velký ale. Je to ta, já nevím, jestli to je až moc složitý, nebo jsem fakt já takovej lempl a nedokážu prostě splnit ty mise, nevím, nebo jestli to je fakt tak jako nastavený, aby to bylo hodně složitý, aby to fakt byla výzva pro toho hráče, ale i tak to je super hra, takže já můžu jedině doporučit a jak říkám, pokud budete chtít další videa z této série, můžete mi napsat do komentářů. Třeba vás zaujala nějaká mise z těchhletěch a budete chtít, abych jí hrál, nebo mi napište, že třeba chcete vidět všechny tyhle ty mise, abych se snažil udělat tuhletu misi. A nebo, já mám nápad. Ne, mám nápad. Mám nápad. Good morning. Mám nápad. Ono to nefunguje! Jo, funguje, dobrý. Takže, ukážeme si to přece jenom. Zapamatoval jsem si ještě jedno tajné slovíčko. Takže... Super. I když, možná, že neukážu všechny, protože ne všechno, i když asi v této hře bude možnost možný
chtěl bych koupit letadlo. Tak, tady, ne, tady to, jasný, a dej sem tři. You're in luck. Tak, super, naschledanou, tak. A pokud byste chtěli nějaký tyhle ty cheaty, nedoporučuju, protože takhle si tu hru neužijete vůbec, ale já si myslím, že pár misí jsem se snažil, nebo pár misí jsem udělal. Takže takhle, šup, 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 šup. Uložit. Šup, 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 šup. Uložit. Ale do prdele. Tady. Šup, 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 šup. Uložit. Jasný. Ty vole, já se z toho poseru. Tak, uložíme. A uložíme. OK, jdeme domů. A jdem si pro sladkou výhru. Takhle se to dělá. Good morning. Nestihli vůbec nic. Takže tak, jo, přesně. Přesně takhle se to dělá. Tak, vývoj, rychle a hodně. Tak, jsem zvědavý, co bude tohle. Nevím teda, jestli takhle všechno udělám, ale jak jsem řekl, chtěl jsem teda všechny mise projít, takže možná, že to půjde takhle, ale uvidím. Možná bych si měl nechat něco jako překvapení a neřešit to tímhletím způsobem a fakt si to odehrát, ale... Good morning, everyone. Your solution to the security hazard was excellent, but security is a costly thing and you'll get the money only by transporting many passengers. Carry at least 500 passengers per day and plane. I start out from at least 4 planes in your fleet to do the job. No ty pičo. OK, tak tohle už fakt jako, ne, tohle už, nevím, tady to je možná jakoby kampaňový, myslím si, že tady to, jo jasný, tady to je možná takový jako, nebo ne kampaňový, ale jakoby příběhový, protože tady vlastně vše v pořádku, tady vlastně navazuje, ale 500 za den, tyve, to budu muset prodat ty svoje letadla a dát tam, že 180, tyvo, to bych musel mezi Berlínem, mezi Dublinem a Londýnem, ty vole, lítat, abych to stihl 500, abych si dal 500. No nic, ale rychle a ještě více, hlavně bezpečně, takže tady by bylo asi zase v cestujících krize. Jako mohlo by to být fakt zajímavý, ale říkám, já teda to dál nebudu odkrývat, nechám týhletý hře aspoň trošku tajemství a pokud budete mít zájem, zahrajte si tu hru, protože fakt to stojí za to. Já jsem si to vážně užil, ale myslím si, že aspoň, nebo takhle, aspoň jakoby pro tu změnu, jednak tu změnu a jednak pro tu ukázku by to mohlo stačit. Takže všem, kteří budou chtít nějakou další epizodu z této série, napište mi do komentářů a pokud ne, tímhletím bych to ukončil. Takže díky, že jste se podívali, díky, že jste sledovali moji sérii Airline Tango and Ocean. Především děkuju jednomu fanouškovi, který mi dával rady. Omlouvám se, fakt se omlouvám, ale to jméno jsem si nezapamatoval. Ale díky moc za ty rady. Pokud budete chtít, má komentáře u mých videí na Airline Tycoon. Takže má tam X, Rimex, něco takového. Omlouvám se, že jsem ti teďko zkazil jméno, jo, kamaráde. Omlouvám se, tvoje rady byly opravdu užitečné a díky za ně. Díky, že jsi mě sledoval a díky, že jsi mi pomáhal. Takže, ale nejenom tobě děkuju, díky všem, že jste vydrželi tuhletu trošku změnu na mém kanále a já už se těším na novou sérii. A doufám, že si ji užijeme společně. Takže díky moc a u příští série, protože tohle bylo poslední, pokud si někdo nebude přát víc. Takže díky, mějte se a servus.